Sponzorem pořadu je CZ.NIC, správce domény CZ. Dobrý den. Dříve si člověk četl zprávy pouze v papírových novinách. Poslouchal hudbu z magnetofonu nebo telefonoval přístrojem s kulatým číselníkem. Dnes k tomu všemu používáme internet. V počátcích internetu nikdo netušil, co bude za pár desítek let. Internet byl totiž použitelný pouze k výměně textových zpráv. V 90. letech se začaly objevovat první webové stránky. Dokonce obsahovaly i barevné obrázky, i když ve srovnání s dneškem působily poněkud komicky. V počítačích ovšem uchováváme ještě důležitější data než jen telefonní kontakty, například rodinné fotografie. Dobře se zamyslete, co všechno máte uložené na disku vašeho počítače a jak by vás mrzelo, kdybyste o všechno přišli. Ve svém počítači si jednoduše vytvoříte složku a služba už se automaticky postará o průběžné zálohování jejího obsahu. Značnou výhodou je, že se k souborům dostanete z kteréhokoliv počítače, z kteréhokoliv mobilního telefonu nebo tabletu, a to kdekoliv na světě. Rovněž se rozmyslete, zda budete odpovídat pouze odesílateli zprávy, nebo použijete tlačítko Reply to All, neboli odpovědět všem. Pokud na domlouvanou grilovačku nedorazíte, nemusíte to dávat najevo všem adresátům, z nichž mnohé třeba ani neznáte. Pokud si dá někdo tu práci a chvilku bude hledat, může toho na vás zjistit docela dost. Od zájmů, názorů přes vzhled, kamarády, třeba až po bydliště, zaměstnání a místa, která pravidelně navštěvujete. Pokud se rozhodnete kamarádům sdělit, že jedete na 14 dní na dovolenou, asi vám budou závidět. Uvědomte si ale, že dáváte najevo potenciálním zlodějům, že je u vás doma 2 týdny nikdo nevyruší. Abyste si byli jisti, že jste skutečně na stránkách vaší banky, zkontrolujte bezpečnostní certifikát, barevný nápis, který většinou bývá na začátku adresního řádku. Pak se můžete v klidu přihlásit svým jménem a heslem. Rafinovaným způsobem podvodu je takzvaný phishing, neboli rybaření. Podvodník nahodí háček v podobě mailu, který vypadá jako od vaší banky a vyzývá vás k návštěvě internetových stránek, které také vypadají jako stránky vaší banky. Reálným nebezpečím je i takzvané podvodné přesměrování domén. I přes veškerou opatrnost se může stát, že stránky, které pravidelně navštěvujete, jsou falešné a vaše osobní údaje získají podvodníci. Dobrou ochranou proti tomu je používání technologie DNSSEC. Zjistěte, zda ji používá váš poskytovatel internetu a vaše oblíbené webové stránky, případně se informujte na stránkách www.bezpečnedomény.cz. Víte, co jsem teď udělal? Objednal jsem si nový kávovar. Dobrý den a děkuji. Ve skutečnosti si samozřejmě na dodání počkáte trochu déle. To nic nemění na tom, že nakupování po internetu je rychlé a pohodlné. Tohle znáte? A tak dál. Můj kamarád to neznal, tak jsem tu písničku stáhl z internetu a poslal jsem mu ji mailem. To jsem neměl dělat. Nedošlo mi, že tím porušuji autorský zákon. S obrázky, filmy nebo hudbou na internetu, byť k nim máte přístup, nemůžete nakládat libovolně. Každé dílo je totiž chráněno autorským zákonem a pokud ho chcete použít, měli byste to mít legálně ošetřeno. Věci, které se my musíme dlouho učit, dnešní děti pochopí během chvilky. Přesto nebo spíše právě proto bychom měli dbát zvýšené opatrnosti při pohybu dětí na internetu. Určitě bychom byli rádi, aby na některé stránky naše děti nechodily. K tomu slouží rodičovské filtry. Zadáním zakázaných adres nebo nevhodných slov s jejich pomocí snadno zamezíte dětem přístup na závadné stránky. Studují třeba vaši blízcí na univerzitě někde v zahraničí? Díky internetu si s nimi můžete kdykoliv zdarma zatelefonovat a když si za pár 100 korun pořídíte webovou kameru, klidně jim u toho můžete ještě zamávat. Registrace domén provádějí tzv. Registrátoři. Jejich seznam naleznete na stránkách www.nic.cz. Vodítkem k výběru toho nejlepšího může být počet hvězdiček, stejně jako u hodnocení hotelů a restaurací. Zaměřte se také na to, jaké doplňkové služby jednotliví registrátoři nabízejí. Až si vyberete, stačí jen na stránkách registrátora vyplnit jednoduchý formulář. Pokud si nebudete ničím jisti, navštivte stránky www.dobradomena.cz, na kterých naleznete podrobné návody a rady, jak při registraci postupovat. U platby kartou bude bohužel vždy existovat nebezpečí zneužití. Zneužít lze i speciální karty určené pouze pro platby na internetu. Možností, jak se tomuto nebezpečí vyhnout, je povolovat každou transakci zvlášť.
Řada internetových obchodů nabízí ale i další možnosti platby. Má-li internetový obchod speciální účet u některé z bank, které provádějí platební transakce online, je možné využít přímou platbu na účet obchodníka. A máme tu nádherný obraz od Václava van Boha, vyvolávací cena 1000 korun. A 2000 korun pro číslo 37, 3000 korun pro číslo 16 a 4000 korun pro číslo 37. Tak to nedám. Takže 4000 korun pro číslo 37 poprvé, po druhé. V živých aukcích se většinou draží umělecké předměty za nedozírné ceny. Na internetových portálech, jako je Aukro.cz, eCup.cz nebo zahraniční eBay.com, však můžete nalézt takřka cokoliv. Když do prohlížeče napíšete webovou adresu, váš počítač se zeptá nejprve DNS serveru patřícímu společnosti, která vás připojuje k internetu. Pokud tento server zná IP adresu pro vyžadované doménové jméno, oznámí ji vašemu počítači a ten už se na ní snadno připojí. Pokud tento DNS server odpověď nezná, zeptá se jednoho z hlavních DNS serverů, kterých je na světě 13. A ten se zeptá zase dál, podobně jako v pohádce o kohoutkovi a slepičce. Nakonec váš počítač požadovanou IP adresu získá. Takže vám nebudu diktovat žádná čísla, ale rovnou adresu té parádní stránky, co jsem slíbil na začátku. Je to www.romanzach.cz. Naschledanou. Sponzorem pořadu byl CZ NIC, správce domény CZ a provozovatel služby Moje ID.